Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je podplukovník ve výslužbě. Ano. Ivan Kratochvíl. Ahoj, Ivane, vítej. Ahoj, u nás. Děkuju, díky moc. Dobrý večer všem. Se rukou tady. Jsem rád, že jsi tady u nás, protože to bude jiný kafe než včera, když jsme si povídali s člověkem, teda Radimem Malečíkem, který má na jednu stranu stejné názory třeba na Evropskou unii, ale v mnoha názorech se lišíme a já ho sem beru, takovéto lidi, právě proto, aby byli slyšet názory z jedné i z druhé strany. Dneska to bude naprosto jiný kafe. Ano, dneska by měl Karel Čapek radost, protože to budou povídky z druhé kapsy. Přesně tak. Ivane, ty jsi říkal, když jsme se spolu bavili před vysíláním, že dnešní pořad by měl mít nějaký takový podtext, podnázev. To mě napadlo, když jsem utíkal sem k tobě, že by bylo dobré vlastně tohleto nazvat jako špioni nebo agenti trošku jinak. A o tom se budeme bavit. Samozřejmě budeme se bavit o tom, co Ivan teďka dělá, co připravují nebo co už rozjeli a tady u nás. No a v druhé části té první hodiny se zmíníme o velmi zajímavých postřezích profesionála, co se týče afgánských tlumočníků. Ano. Aby teda jsme věděli, jak to ve skutečnosti je člověk, který je z branže. Takže Ivane, my se nebudeme bavit o případu. To je celkem jasný, to máš zakázáno od právníka, já to ctím, i když by mě teda zajímá, ale my se bavíme soukromně. Ale tady na éter to nemůžeme pouštět. Ale můžeme se bavit o tom, že ty jsi se cítil velice poškozen, ponížen chováním vedení Aliance národních sil, když okamžitě potom, jak jsi byl zatčen, a já jsem přesvědčený, že až jednou někdy bude ten soud, takže se naprosto očistíš, tak že tě spolu s dalšími místopředsedy paní předsedkyně Vítová vyhodila v podstatě. V podstatě ano a ne přímo v rukavičkách, ale dá se říct způsobem dost nekulturním. Tak a jak se to řeší? Protože ty jsi člověk, který si nenechá takovýhle věci líbit samozřejmě. Z prostiárny. Já si nechávám lecos líbit. Občas jdu, jak se říká, na první našlápnutí. A to, že někdo usoudil, že vzhledem k tomu, že na základě, řekněme, fantazie jednoho rádoby reportéra, státní zástupce usoudí, že je země člověk nehodný toho, aby dále zůstával členem této společnosti a minimálně na 10, nejlépe na 15 let, aby zmizel z normálního života. Až takovej jsem lump, to usoudil na základě jednoho článku. Člověka, já dopolím, promiň, o jehož původu existují pochybnosti, protože on pochází ze Slovenska, má maďarské jméno a jezdí s poznávací značkou auta Polska. Ano. A sám o sobě prohlásil, že má velmi dobré kontakty na ukrajinskou zpravodajskou službu. Tím myslíme tu pomajdanovskou. Banderovskou. Banderovskou. Takže to je taky velmi zajímavý člověk. Takže na základě těchto v podstatě rádoby faktů jsem byl vyhozen. Dobře, moje dušička utrpěla. Nicméně, kdyby se to udělalo v rámci slušného způsobu chování, tak jak lidi mají mezi sebou jednat, to znamená... Ale hlavně v rámci stanov. Tak, to chci říct. V rámci toho, že jsou tady nějaká domluvená pravidla. Dobře, ohrožuju díky tady tomu pozici strany před volbama. Myslí si to paní předsedkyně, tak to předloží na předsednictvo a předsednictvo jí to buď odsouhlasí nebo neodsouhlasí. Od toho je předsednictvo. Pokud předsednictvo s paní předsedkyní nesouhlasí,
tak by bylo dobré, aby se k tomu vyjádřila členská základna, aha, že? Ale zase členskou základnu svolává předsednictvo. A pokud předsednictvo usoudí, že nic takového prostě tady není, no tak paní předsedkyně demokraticky, každý normální vůdce poslouchá své nejbližší okolí, protože přiznejme si, jako lidé jsme všichni chybující, děláme chyby a od toho máme právě ten kolektiv, aby nás držel v té správné linii, abychom nedělali chyby, nebo abychom se těch chyb pokud možno nedopouštěli a když je uděláme, tak aby jsme se... Já jenom upozorním, no, možná, že posluchači už zapomněli, předsednictvo Aliance národních sil tvořila předsedkyně paní Vítová, no, a tři místopředsedové. První místopředseda Hájs. Přesným jménem Karel Hájs. A další místopředseda jsem já a Vladimír Pirke. Prinke. A právě toto předsednictvo, kromě paní Vítové, ona svévolně vyhodila. Ano, celé. Celé. Asi se kluci za mě postavili, tak se jich zbavila všech. No a jenom pro tvoji informaci, já jsem to si dal dohromady materiály, které jsem měl i od tebe, i další k dispozici a udělal jsem si analýzu a porovnal jsem ty data a zjistil jsem, že postupovala naprosto v rozporu se stanovami, které odsouhlasilo ministerstvo vnitra při vzniku, ano, strany a které se musí dodržovat, protože pokud by se nepostupovalo podle těchto stanov, tak se v podstatě jedná o nezákonnost. Ano. A to je se porušení zákona. A za tohle tu analýzu, který jsem jenom z těch materiálů srovnal, že to je nesmysl, nejdřív vyhodit a potom svolávat nějakou schůzi a jmenovat si nejdřív nové předsednictvo, že se naprosto neshoduje se stanovami, tak za to, jako pomluvu mě paní, údajně paní Vítová na svých článkách napsala, že na mě dává trestní oznámení pro pomluvu. Já nevím, já jsem zatím nic nedostal. No to já bych se teda tomu ohradil, protože... Já jsem se ohradil. Ne, ale ohradil bych se, pokud to trestní oznámení nepřijde, protože to je vyhrožování. No, to je taky věc, protože oni totiž, ti policajti, já to mám zjištěno od policajtů, že mám známé taky, tak oni, když dostanou nějaké trestní oznámení, jakékoliv, tak to je přiděleno náčelníkem, je to přiděleno některému vyšetřovateli a ten vyšetřovatel po prostudování uzná, zdali je to ke stíhání anebo k odložení. Ale už to nemusí ohlašovat a neohlašuje ani zadavateli trestního oznámení, ale ani tomu, na kterého to bylo podáno. To znamená, že já nevím zkrátka, jestli co s tím naložili. A oni nejsou povinni ti to říkat a taky ti to neřeknou. No ale každopádně... Ale pokud ona veřejně prohlásila, že to udělá a to neudělá napsala, to... To napsala, Ivane. No tak bych to vyžadoval, jako. No ale protože to, v tom okamžiku je to pomluva. V tom okamžiku ona tě očerňuje, protože tím dává podvědomě najevo, že ty tady něco děláš tak nezákonného, že ona teda se musí obrátit na policii. Tak a když něco řeknu, tak to mám udělat. Já jsem se ptal právníku a oni mi řekli, že se to nedozvím. Ale pokud bych byl vyšetřován a samozřejmě se zjistil, že to pomluva nebyla, protože to bylo podložené faktama, tak pak, že můžu v občanskoprávním sporu požadovat i finanční ohodnocení právo za náhradu. A náhradu. No a já myslím se po dohodě s právníkem, jsme se dohodli, že v takovémto případě bychom žádali 1 000 000 korun. Já vím, že by se ho nikdy nezaplatila, no, ale proč ne? Tak a něco podobného se stalo tobě a tvým kolegům. Protože jsme byli tímto způsobem v podstatě odstaveni a tím to neskončilo. V podstatě všichni lidé, kteří v té straně, řekněme, stáli za námi, kteří měli podobné smýšlení a podobné názory na činnost strany, kam má jít, s kým se má potkávat a tak dále, tak prostě kdo nějakým způsobem se znelíbil paní doktorce Vítové, tak už v podstatě se dozvěděl, že taky není ve straně. Já vím, třeba Jaroslav Tichý. Třeba Jaroslav Tichý, a to je spousta dalších lidí, jo. To jsou desítky lidí, takže tady nejde v podstatě jenom o nás,
tady jde v podstatě o princip té strany jako takový, protože to, když se zakládalo před těma 4-5 lety ještě Karel Janko, tak se zakládalo s tím, že právě tohle má lidi dávat dohromady a ne, že to má vytvářet podmínky pro zviditelnění se jedné osobě. Ano, ano, přesně jo? Tak. Karel Janko, to je můj kamarád od 40 let, tak ten tenkrát tvrdil, že ten předseda by měl být zaprvé charismatický a za druhý by se neměl upřednostňovat, protože to byla kolektivní. Ano. Strana zastřešující hodně stran. No nic, jak jste postupovali dál? Takže my na rozdíl od paní doktorky jsme nevykřikovali DETRU, že s tebou zatočíme a na co všechno, ale to, co jsi řekl, tu analýzu v podstatě my jsme si udělali taky a tu jsme dali na papír, využili jsme služeb jedné advokátní kanceláře a pan advokát minulý týden to podal jako žalobu k Městskému soudu Praha na Alianci, že jsme byli nezákonným způsobem v rozporu se stanovami v podstatě postavení mimo činnost a teď to řeší Městský soud. Samozřejmě soudy jsou strašně zdlouhavé. Nicméně tenhle ten krok se udělat musel, protože pokud nebudeme se stavět zlu, tak prostě to zlo bude mít volné pole působnosti a bude narůstat. Upřesni, prosím. Ta žaloba byla na Alianci národních sil? Na Alianci národních sil. Nebo na paní předsedkyni? Na Alianci národních sil. Protože my jako fyzické osoby jsme museli žalovat Alianci národních sil, protože jsme byli vyloučeni z Alianci národních sil. Přestože v podstatě za vším stojí jedna fyzická osoba, ale aby to bylo právně v pořádku, tak se musela žalovat Aliance jako taková. Zeptám se ještě další otázku. Pokud je to podáno u soudu. Je to podáno u soudu. To znamená žaloba, nikoli v trestního známení, tak to soud musí projednávat, nebo to může odložit taky ten soud? Ta soudkyně musí nějakým způsobem rozhodnout. Tak tomu, aby rozhodla, tak buď to může udělat od stolu, když to udělá od stolu, tak se jedna nebo druhá strana odvolá. Hmm. Takže pak to stejně skončí před senátem, může to jít dál k vyššímu, ano, vyššímu, ano, soudu, ano, a tak dále. Ale musí se to projednat. Ale musí se to projednat a bylo důležité, že jsme to podali, protože jakékoliv další kroky, které budou, tak se budou o tu žalobu opírat, jo, který budeme provádět, protože ta strana už má jméno, má své příznivce a my nechceme zklamat lidi, kteří nám dávali důvěru, protože oni dali mě, dali Karlovi, dali Vladimírovi. Pirkemu. Prinkemu. Prinkemu, nikoliv mě. A prostě chtějí, aby se tady v tomto prostředí něco změnilo. Snažíme se postupovat tvrdě a přísně podle zákona, protože nemůžeš bojovat proti zlu zlem. Takže ale tohle to je na dlouhý vykládání a vím, že Karel připravuje nějaký pořad, který se bude věnovat jenom tomhle tomu jako jednoučelově. Jasně. Na tom konkurenčním rádiu. Tak, ale my jsme, nebo vy jste zjišťovali, my jsme taky zjišťovali nějaké, ano, věci a z veřejně dostupných zdrojů jsem se dozvěděl, a děkuji ti za ně, protože já jsem se to potom podíval na justice.cz, což je veřejně dostupný zdroj. Každému. Každému, i vám. Takže já jsem vám teď přečtu, co se tam píše, jestli dovolíš tedy. Jo. Kdo je Vladimíra Levá al-Máliky Vítová? Uvádí se na serveru justice.cz. Ty data jsou z justice.cz. Samozřejmě tam to je udělaná svodka od jednoho z mých spolupracovníků. Takže je to z oficiálních zdrojů a dal to dohromady vlastenec, člověk, který tomu rozumí. Dále se uvádí, její manžel Táli al-Máliky, člen komunistické strany Iráku, emigroval do ČSSR, kde přednášel matematiku i v zahraničí. V Iráku mu hrozil trest smrti. V ČSSR působil i díky své spolupráci s STB. Stály al-Máliky má Vítová syna inženýra Omara Levého, narozeného 27. září 1985. Je to tam také uvedené takhle.
Krom politických aktivit spolu se svým synem provozuje Vítová stavební firmu s krásným českým jménem Talis SRO. Svou politickou aktivitu po roce 89 začínala v ČSSD, kde byla aktivní sekci v sociálně demokratických žen. Díky svému aktivnímu členství v ČSSD postupně pracovala mimo jiné jako mluvčí ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, analytička úřadu vlády ČR či koordinátorka monitorovacího výboru Evropského sociálního fondu na ministerstvu práce a sociálních věcí. Po celou dobu se snažila dostat se do vrcholové politiky, a to nejen prostřednictvím ČSSD, dále pak prostřednictvím České strany národně socialistické, národně sociální, pak vstoupila do čela politického hnutí, které nazvala Aliance národních sil. Tady je to rozpor, protože ten Aliance národních sil vymyslel Karel Janko a Zbyněk Štěpán. To byli praví zakladatelé. Ale proto tam je, že vstoupila. Vstoupila do toho, ale které tady je napsáno, že které nazvala. Jo. Takže to nenazvala ona. Prostřednictvím kterého se snažila dostat do Senátu, Evropského parlamentu a nyní do parlamentu. Veškeré její snahy o vrcholnou politiku jsou neúspěšné. U Aliance národních sil je také třeba si všimnout jejího hospodaření, že transparentní jsou jen příjmy, nikoliv výdaje strany. Rovněž založila v roce 2003 České mírové fórum, přes které se snažila pořádat nějaké konference a dále se zviditelnit. Má aktivity i oblasti náboženství, i v oblasti náboženství, kdy s dalšími založila spolek Kruh železný a zlatý, který má statut spolku. Kruh železný a zlatý požádal o registraci Ministerstvo kultury jako samostatná církev. No to je kvůli státnímu příspěvku, ano. Že jo? Tato registrace jí nebyla udělena. Vítová sice prohlašuje, že o tomto spolku nic neví a svou účast zastírá, ale je stále vedena jako jeho místopředseda spolku, který je dle sdělení jiného vysoce postaveného člena spolku, takzvaný uzavřený spolek, jehož učení, vyznání je tajné a členství je výběrové, tedy funguje na principech jako svobodní zednáři. V současné době se spojila s politickou stranou Národní demokracie, jejíž představitelé byli pravomocně odsouzeni za antisemitismus, aktivně se podíleli na zneuctění památek vyhlazovacích táborů pro Romy, dokonce dodnes strana pořádá setkání u hrobu Anežky Hrůzové a dále se snaží aktivně oživit takzvanou Hilsneriádu z doby první republiky. Proto Vítové nevadí projevy antisemitismu na webových stránkách ANS, které jsou v současné době předmětem trestního řízení. Tolik materiál k tomu. Ano. Ale teďka bych, Ivane, ty máš další informace, co ohledně toho, jak to chodilo tehdy s těmi lákáním těch cizokrajinných lidí do svazku STB. Já bych začal citátem z knihy Špion, jemuž nevěřili, od Františka Moravce. František Moravec je člověk, který postavil vojenskou rozvědku za doby Republiky Československé. Tenhle ten člověk v podstatě postavil takovou špionážní síť v Německu, protože vyhodnotili Německo jako největšího potenciálního protivníka už v době, kdy jsme jako Československo vznikli, samozřejmě, protože když se to poměli v Polsku i Maďarsku, ale Německo měli jako hlavní. Byla to pravda nakonec? Nakonec se to potvrdilo a on v době mnichovské zrady, když odletěl prezident, tak on odletěl do Británie asi několik dní po něm a za těch pár dnů převedli veškeré prostředky, které ta výzvědná služba měla do britských bank, takže oni z těch prostředků udrželi po celou dobu války tuhletu síť v činnosti a ještě dokázali zaplatit náklady pobytu české vlády ve Velké Británii. Tak k tomu mám dodatek. My jsme tam taky dali část zlatého pokladu,
do Británie a oni si z toho uloupli právě na úhradu České. No to tvrdili, to tvrdí, ale on tady tvrdí v těch pamětech, že ty přímý náklady ještě platili oni. Zvoní, takže ty Angličani ještě nás okradli. No okradli nás nechutným způsobem. No, tak to chci říct. A veškerá data, která oni zjistili, protože Československo už neexistovalo, tak předávali britské vývědné službě zadarmo. Takže ty úspěchy MI5, MI6 z doby války, je třeba se na ně kouknout znova a pod velkým drobnohledem, a to bych požádal nějaké lidi, kteří jsou schopni jako historici se v tom pohrabat, aby se opřeli o tyhle ty data, které František Moravec ve svých pamětech uvádí, protože ty nejzákladnější data oni zjistili z československé rozvědné sítě. Jo? Jasný, ano. Tak. A on tady píše, na začátku mé zpravodajské praxe byli našimi zdroji informací ponejvýše agenti, kteří pracovali za peníze. A agenti s ideologickou motivací byli v té době velmi řídké výjimky. Moje zkušenost s agenty pracujícími za peníze byla celkem dobrá. Řekl bych, že bylo snazší s nimi jednat a vycházet. Spolupráce v jejich případě byla založena na jednoduché finanční transakci. Dodej informaci a dostaneš peníze. Podle toho, zač ta informace stojí. František Moravec. František Moravec. Jako, proč zdůraznuju, on se tady v podstatě věnuje trošku té morální stránce. To, tam jsou krásné příběhy o tom, že našli v Abwehru ženu, která byla šíleně ošklivá, ale byla na šíleně důležité místě. A poté, co jim poskytla asi tři velmi významné informace, tak si přímo řekla dopisem, že chce, aby českoslovenští zpravodajští důstojníci chodili obšťastňovat. A ty o tom byli povinni podávat hlášení. A jo, ještě, život to, tropí hlouposti. Ale tak to chodí. Tak to chodí. Já si pamatuju, že byly nasazované ženy na různé politiky ve všech státech a za všech dobách. Vzpomeňme na bývalého, už je to teda dlouho v 60. letech, ministerského předseda Profiuma Velké Británie, na kterého byla nasazená prostitutka, která pracovala pro jiné tajné služby. No a když se to profláklo, no tak ten okamžitě rezignoval, že jo. Takže takhle se nasazovali na cizí státní příslušníky, ona nebyla Britka, se nasazovali takzvaný volavky, nebo jak se ano, tomu říkala? Ano, volavky. No, volavka je sice i termín, který se používá i v kriminalistice, což jsou ty holky, které lákají ty úchyly, aby po nich šahali. Ale tady já nevím, jak se speciálně nazývají. V podstatě to můžeme říct taky, pokud volavka láká. Láká, ano. A ona je, no, nebo to byly špionky, které měly bylo to vidět i krásně ve filmu Šakal. Třeba. Tam to bylo nádherně vidět. Většinou to bývají pěkné. Pěkné, krásné ženské, ano. No a když se tady vrátíme do toho výpisu těch agentů STB, nikoli v kontrarozvědky, ve kterém jsem já, protože kontrarozvědka se zabývá působením těle těch lidí na vlastním území a chrání vlastní lidi, tak pan al-Maliki Tali Zahir Mulla, 1.7.1944 narozen, takže to je člověk, který je malinko starší než jeho. No, o 5 let než já je starší. No, než paní Vladimíra. To je o pár let. O pár. Já nevím, když se narodila. Nikdy no, jsem ona je víceméně v mém věku, takže tam můžeme říct 10-15 let to. Takže musela být už jenom tím, že je mladší, výrazně přitažlivá. A má tady poznámku, že je PO. To znamená, že je to zdroj informací, které je třeba ověřovat. A tímto se označovali právě ti informátoři, například o kterých jsem teď čet u pana Moravce, kteří dodávali tyhle ty další informace. Za peníze většinou. V podstatě za peníze. I když buďme spravedliví, rodina al-Maliki je velmi významná rodina, velmi bohatá rodina, která v Iráku měla velmi význačné postavení. Takže tam někoho uplácet penězma šlo asi těžko, takže spíš bylo třeba ho zblbnout. Ano,
politicky motivovat, protože já jsem se dočetl, ani ne tak politicky, ono, on byl jako, komunista. On byl, jednak byl komunista, což bylo v pořádku, a teď se přiznám, jako když mi bylo 50 a usmála se na mě 30-letá holka, tak mi přestal fungovat mozek, když taky, to řeknu takhle. Taky nejistě, ano. Jo? To prostě je období, který my chlapi jako máme, je to naše slabina, která se dá využít. A často se v těle těch kruzích využívá. A když si dáme tohleto do souvislostí, to znamená informace, tak se ani a tento člověk byl režimem Saddáma Husajna odsouzen k trestu smrti, což byl osud mnoha těch lidí, kteří dostávali tam v té knížce od pana Moravce peníze, protože pokud se něco provalilo, tak po nich šli a šli ke zdi. A nebo pod provaz. Takže teď už jsme sice mezi spekulacema, ale pokud někdo dodává z Iráku do Československa informace, je na seznamu lidí, jejichž informace se ověřují, takže jsou to významné. To je ze seznamu STB, ano. Jo? A ten člověk je odsouzen ve své vlasti k trestu smrti, tak to něco napovídá. Nehledě další signál, velmi významný je v tom, že když spojenecká vojska rozmlátili Irák, Saddáma Husajna zlikvidovali, tak Al-Maliký, bratranec tady toho pána, se stal předsedou vlády. Předsedou vlády, kterou ustanovila v podstatě americká okupační správa. Takováhle bohatá rodina, takovýhle vztahy, a to je člověk, já teď nemůžu říct na plná ústa to, co chci říct, protože jsem v režimu, kdy jsem pod kontrolou, ale chápeš, jasně, kam to vede tohle? Já si to můžu dovolit, já zatím nejsem stíhaný, takže tady podle toho, co jsme se dočetli u pana Františka Moravce, co jsme se dozvěděli z těch od justice.cz a tak dále všechno. Plus se seznamy STB, které jsou taky přístupné. Ano, tak se naskytá otázka. Nebyla náhodou paní tenkdy slečna Levá Bolavka nasazena právě na Al-Malikiho do Iráku, když ona lítala, jak jsem se dozvěděl, vlastním letadlem, který bylo k dispozici. Neříkáme, že si to tak bylo nebo nebylo. My se ptáme, odpověď neznáme, ale je to podivné, je to zajímavé. A po převratu se cpe nahoru do politiky a v podstatě v Paroubkově administrativě stranické. On tam byl už za Zemana. No dobře, dosahuje jako vysokých postů. Pak když vidí, že v ČSSD jí prostě pšenka nepokvete z nějakého důvodu, protože asi tam někdo něco zná, tak jde do ANS. Předtím šel do České strany národně sociální a o tom teď přišla, když vznikla ANS, nebo jestli už byla předtím, asi tam nebyla, to nevím, ale ona založila to mírové hnutí a přes to mírové hnutí se dostávala paní Vítová do všelijakých vlasteneckých akcí, vystupovala, všude se hlásila, že tam chce vystupovat. A teprve, když se začaly tyto organizace a různé malé strany združovat pod tu střechu Aliance národních sil, tak to přemýšlel Karel Janko, ano, a Zbyněk Štěpán, ty zakladatelé, tak se tam taky jako předsedkyně té České mírové organizace, tak se tam taky přihlásila. Jenomže Ivane, ona vám dávala za vinu, že vy jste údajně ty a Karel Hais byli na kandidáce jiné politické strany, konkrétně KSČM, ale tak proto byla založena Aliance národních sil přeci. To je jedna věc, ale teď si malinko uhnul od tématu. Já bych tu logiku ještě samozřejmě dokončil dál, protože v podstatě tam udělala spousta kvalitních lidí, spousta obrovské práce. Jo?
ať už si mluvil o spoustě lidí, můžeme mluvit o Jaroslavu Tichým, jo, a dalších lidech, kteří tam vložili spoustu intelektuální práce, a v okamžiku, kdy se tato strana dostala do situace, kdy by mohla začít být vnímána jako, že bude svým způsobem úspěšná ve volbách, už jenom proto, že má kvalitní zázemí, že je to jediná strana, která si udržela kontinuitu, která si udržela tyhle ty kádry, kteří umějí a znají, to znamená, že jsou opravdu využitelný v okamžiku, kdy bude potřeba, aby vláda byla vládou a rozhodovala, nikoliv aby jenom tlumočila přání z Evropské unie, ale aby opravdu vládla, aby řídila a řídila koncepčně, tak aby ten stát nešel do kytiček, ale rozvíjel se. Tak v okamžiku, kdy se tato strana dostává do pozice, kdy je volitelnou, tak ona vyhází všechny místopředsedy? Ale nejenom ty si říkala, že bych vyházela i dalších spoustu dobrých a spoustu lidí. Dalších lidí. To znamená v podstatě na efektu, mediálním efektu, který vzniknul na základě této mravenčí práce, by se vynesla nahoru, ale to, co tu stranu tvořilo stranou, by tam nebylo, takže by z toho byl další mediální podvod. Ano. Já o té straně vím, já jsem byl u jejího vzniku. A v podstatě jsem to byl já, kdo tě tam do toho strany přivedl. Protože jsem myslel, že to bude já jako nestraník, a tak jsem pomáhal kamarádům se stanovami, s programem. I s tím, s Karlem Jankem jsme seděli a s Viňkem a dávali jsme dohromady, jakým způsobem oslovit těch. A než Karel Janko musel v podstatě odtamtud odejít ze zdravotních důvodů, já doufám, teďka byl zase na další vážné operaci, tak doufám, že mu to dobře dopadlo a že se mi ozve, tak se najednou ta strana z té široké všeobjímající strany zastřešení těch stran tam stala klasická strana jednoho muže nebo jedné ženy, která odmítá všechny jiné názory. Z tohoto důvodu mně se přestala Aliance národních sil líbit, protože já jsem byl jejím příznivcem a jak mi to bylo vyčteno Petrem Burešem z KSČM, nebo upozorněno, že jsem ji dřív podporoval. Ano, já jsem podporoval vznik a začátek činnosti Aliance, Ivane, protože to byl dobrý projekt dobrých lidí. A on to ještě pořád je, akorát se teď hold musíme za něj postavit a vrátit ho tam, kam patří. Já jsem tady měl, Ivane, a to je moje otázka, to uvedu. Dostal jsem mail od člena Aliance, myslím, že se mne Aleš Kejval. On chtěl vystoupit v rádiu, já jsem to odmítnul, protože jsem říkal, že před volbama máme důležitější věci. Ale on tam ve svém dopise otevřeném požadoval pro záchranu Aliance národních sil a pro zachování jejího dobrého jména, aby se zbavila Aliance národních sil žáby na prameni. Aby paní předsedkyně odstoupila z vedení a vystoupila z té celé Aliance. Mimochodem, víš o tom, že ona se původně jmenovala předsedkyní sama? Opravdu? Ano. Tak a vidíš. Až teprve potom se nechala jakoby zvolit. Takže ona tyhle ty praktiky v podstatě používá po celou dobu svého fungování. Vysvětlím naprosto na konkrétních případech. Byl jsem u toho. Seděl jsem u jednoho stolu, kde seděla paní Vítová. Takhle paní Vítová původně z Aliance národních sil vystoupila. A vystoupila poté, co jí napadl s prostým způsobem právník Naxera, dneska už vidím, že měl pravdu. A já jsem jí tady dal prostor v rádiu a dokonce jsme jí obhajovali, teda já osobně jsem jí obhajoval. A ona teda oznámila, ten mail mám schovaný, já mám všechno schovaný, takže vystupuje z Aliance národních sil, ale víš proč? Protože tohle to byl zástupný problém, protože okamžitě tehdejší šéf Karel Janko napsal otevřený dopis, kde hájil paní Vítovou, jo, tomu Naxerovi. Ale
Byl jsem u toho, Ivan, když se hovořilo o tom, že Aliance by měla získat opravdu charismatického vůdce. Stranu dělá vůdce, hlavní osoba, lídr. Jinak lídr anglicky znamená vůdce. No, německý Führer. A Karel říkal, já nechci být ten šéf nebo předseda, ten vůdce, nejsem ten typ. Velice chytrý, skvělý, čférový kluk, ale není ten typ a sám to říkal. A tenkrát paní Vítová a já u toho byl. A potvrdil by mi to Zbyněk Štěpán, Karel Janko. Kdy paní Vítová řekla, já jsem myslel, že budu předsedkyni já. A na češí Zbyněk Štěpán prohlásil, odpověděl paní Vítová, slyšela jste dobře, že hledáme charismatického vůdce. Následně přišel ten mail. A když Karel Janko musel na tu operaci s tou ošklivou nemocí, nejhorší nemocí, kam se na něj hrabe covid, tak říkal, že tu Alianci uspí, protože nemůže se tomu věnovat. Tak se paní Vítová ozvala, že ji teda uchvátí. Alianci, že uchvátí. Karel říkal i se Zbyňkem, a zase jsem u toho byl, proč ne? My do toho nebudeme už dělat, protože Zbyněk říkal, že když tam nebude Karel, to byli kamarádi, že jo? Tak když uhradí náklady na vznik logo a všechny tohleto, takže se takhle dohodli. Ivane, za týden na to jsem četl mailu by prohlášení Aliance národních sil a byla podepsána předsedkyně Aliance národních sil paní doktorka Vladimíra Vítová. Já jsem si říkal, do prčice práce, to za ten týden stihli udělat volební shromáždění? Ne, to se stalo až mnohem později. A proto mi to začalo být protivné. Já nemám rád samozvance. Já se omlouvám, že jsem mluvil díl, ale musel jsem to osvětlit. Jo? Takže... Dobře, protože tady se snažíme najít pravdu, pokud možno bez nějakých výtek, ale... Ne, to jsou fakta. To jsou fakta. Fakta, která jsou postavená do souvislostí, dějných souvislostí, tak, jak byly. A to, co já tady říkám, tak by mi potvrdili svědecky. Jak Karel Janko, tak Zbyněk Štěpán, kteří u toho vždycky byli. A u některých jednáních si byl už potom i ty. No, to pak už jsme se, protože se brali všechny spolky, všechny vlastenecké organizace, které prostě vystupovaly. Takže jsme tě tam brali jako zástupce tehdejšího spolku, že jo? Tak. A v oni tě tam brali, já ne, já jsem tam byl jenom navíc. No. Ale prostě tam se začali scházet lidi, kteří, řekněme, v té vlastenecké... Mysleli s touto republikou dobře. To myslím ano, tak. Ano. A když se vrátíme z toho začátku do současnosti na ten konec, ještě mě zarazila jedna věc. Když jsem vylez na světlo boží z té ruzinské ošetřovny, tjurmy, tak se na mě lidi skládali. Což byla tvoje práce, byla to fantazie. Mimo jiné budu potřebovat o tebe číslo účtu. A já jsem strašně vděčný lidem, kteří se o to prostě ze srdce urvali si, teď to řeknu doslova, tak jak to cítím, urvali si od huby kus chleba a poslali mi ho, abych měl na advokáta, protože vědí, znají, cítí, že prostě je to podlost, je to svinárna největšího řádu, to, co proti mě... Klasický politický proces. To není, co si budeme povídat, 50. Tak. leta. A v rámci tady toho politického procesu, vlastně celého toho působení proti mně jako takovému, teď trošku si nafouknu ego, ale ono, aby to bylo výrazné, tak samozřejmě... Přijdu o práci, to už je jednoznačný. Byl jsem dehonestován takovým způsobem, že všechna mainstreamová média ukazovala moji schránku, můj zvonek, číslo popisný, říkali, ve kterém jsou městě, takže každý svetovaný si se mnou může přijít vyřídit účty. A v téhleté situaci
já jsem vyloučen, jakožto persona non grata. A navíc peníze, které na mě díky tobě a dalším lidem se sešly. Ne, ty peníze, které tam se sešly na účtu Aliance, tak ty byly díky rádiu Svobodnému rádiu. No, nikdo jiný to neudělal, jenom my. No, teď to říkám. No, a lidé, naši posluchači, tak, to tam posílali. A tyhle ty pro tebe. A tyhle ty peníze, tato paní poslala jiné v právnické osobě s nařízením, že půlka má jít mně a půlka Ivanu Hadravovi. Proč Ivanu Hadravovi? Když naši posluchači, kteří tam ty peníze posílali, je poslali mě. Je poslali tobě, to za prvé, za druhý, Ivane, nebýt Svobodného rádia a konkrétně nebýt Vladimíra Kapala, tak ty peníze by si paní Vítová na tom účtu nechala. Jenomže na základě toho, že já jsem si zjistil přesně z ministerstva vnitra, a jak se smí a nesmí nakládat s účtem politické strany, tak teprve, protože oni, když jsem tam lidi jim tam psali, že chtějí peníze zpátky po mým pořadu, tak oni se na ně vůbec neobraceli, i když mají ze zákona ty lidi právo vrátit se, byli poškozeni. Tak najednou zjistila, že jsem měl pravdu a že by s tím měla mít velký problémy, tak teprve zase na základě toho mého zjištění ona raději ty peníze poslala na tu druhou právnickou osobu. Ale Hadravovi. Ale polovičku Hadravovi. A proč? Bez jakéhokoliv práva. Ale protože ta druhá právnická osoba, jak lidi můžu říct, je to spolek... To s tím nemají společný, jsou jenom prostřednictví. To jsou jenom prostřednictví, že jo? Ale jsou skvělí, že aspoň ti pomáhá, jako Aleš Přechystal, jo? Jo. Protože jsme o tom mluvili tady v rádiu. Tak on se musí řídit darovací smlouvou, která je ze zákona povinná, a tam bylo jasně paní Vítovou napsáno a je podepsána jako předsedkyně polovičku Ivanu Kratochvílovi, polovičku Ivanu Hadravovi. Tak. Aniž by to jeden jediný člověk z našeho posluchačského okruhu posílal panu Hadravovi, protože jsem o něm nemluvil. Nikdo o něm neslyšel. Přesně tak. No. A tohle to je své vole. To je své vole a vrtalo mi to hlavou, proč, jak, nač a to. Ťavka Ivanovi. No, jednak je to ťavka mě, ale ona to není jenom ťavka toho, že tak dostaneš jenom půlku toho, co si na tebe lidi vynesli, ale v časové souvislosti v té době, a teď mluvím opravdu jenom obecně, se ve spisu, policejním spisu proti mně objevilo sdělení, že jsem ve spolku Českoslovenští vojáci v záloze za mír sexuálně obtěžoval všechno, co mělo sukyni a co umělo mluvit. A to je ve spisu. To je ve spisu. A ty máš právo, tvůj právník má právo na to. Má právo tam na to, ale je to tam jako obecná informace, jako jedna paní povídala, ale je to tam. Je to Overtonovo okno na to, co se provedlo s podplukovníkem Danielem, co se provedlo s několika policejními důstojníky. A nejenom, podívej se na Paroubka a na Kubiceho zprávu, když ho to stálo premiérské křeslo. Ano. Za nějakých 5 let se u soudu ukázal, že je nevinen, že žádný nikoho neobtěžoval žádný dítě. No, ale to je dětská pornografie, to je prostě, rozumíš tomu? Ano, je to svinstvo nejvyššího. Já mám vnučku. No. Jo? Ano. Svinstvo, ale se nedivím, že jsi rozčílený, mě by to teda naštvalo taky. Jo, takže to se tam objevilo a nevím. Já to řeknu klidně, že se to objevilo ze strany, které... Neříkej to. Cože? Neříkej jméno. Nebudu říkat jméno, ale že se to objevilo ze strany, které ty jsi věřil. Ano. Se kterou jsi spolupracoval, s tou stranou, a já tu stranu znám, protože jsem byl na dvou zkouškách, kde jsem s tebou ty strany viděl. A to je rána dozad. To je kudla. To je dika dozad, ano. No. Tak ono, Ivane, když slabší osobnosti jde v okrk, tak si vymýšlí a hází to na každého, co si jenom vymyslí. Jo, to dělají jenom slaboši. Tohle to nedělají chlapi a nedělají to osobnosti. Ale
tak mě zarazily ty vazby, které tam jsou, jako časový, jo, no, ale no. I funkční, jako, protože to... No, jsem vědavý, co vypadne z policie České republiky, až uzavře spis, protože spis pořád ještě není uzavřený, pořád ještě probíhají nějaké šetření a výslechy, nevím koho. No, vrátíme se ještě tady k tomu, protože já nechci mluvit o případu. Protože ti nechci uškodit. Ne, no, že bych nechtěl jako novinář. No, já bych mohl skončit na Ruzyni. Ale to bych nerad, protože já tě rád vidím vždycky. A už prosím tebe zase pro tvoji informaci, dostal jsem z dobře informovaných kruhů informaci o tom, že se o mě zajímají pánové z BIS právě proto, že tady u mě vystupuješ. Jo, takže kdybych náhodou přestal, vážení přátelé, někdy vystupovat. Tak za to můžu já. Ne ty, ale tak mě taky zabalili. Jo? Yeah. Já s tím, abych se tím přiznal, počítám. Jo? Jenomže vím, jako je mi to úplně jedno, ať si se mnou dělají, co chtějí. No, nic. Ivane, prosím tebe, takže, abychom to dokončili. Co se bude dít, nebo to já si to nevím představit, co by se potom mohlo stát, kdyby ten soud, předpokládám, že bude veřejný. To doufám, když jsem byl veřejně zatčen, tak by mělo být jednání veřejné. Přesně tak. Jo. Nejsou tam žádné utajované informace. Tak co by potom, mě by zajímalo a bude zajímat, jak ten soud bude postupovat. Jestli opravdu budou i tyhle ty materiály, které ty jsi si vyhledal, nebo které jsme si mohli i my vyhledat, i včetně ty analýzy časové a všeho, jestli se tím bude vůbec zabývat ten soud? To záleží asi na soudci, který to bude dělat a pod jakým politickým tlakem on tak, bude. O tom jo? Tlaku politickým já mluvím. Protože v podstatě, kdyby nebylo toho politického tlaku, tak UOOZ jakožto nejvyšší centrála proti organizovanému zločinu se bude zabývat přece infiltraci islámských mudžahedinů do České republiky a ne tím, jestli Kratochvíl jezdí a píše si s někým na Donbasu nebo ne. Ano, ano. Protože Donbas nás neohrožuje, ohrožují nás připrchlíci. Tak a teďka máme sice jenom 10 minut, ale my se k tomu vrátíme ještě po přestávce, jo? Protože to je taky velmi důležité. Včera tady byl Radim Valenčík, který říkal, že sem přijdou ti tlumočníci a tak dále a že to jsou vzdělaní lidé, jenomže já jsem mu říkal, ale oni to dělali za peníze, protože já jsem se dočetl, že měli pětinásobný plat oproti průměrnému platu v Afganistánu, takže to dělají za peníze. Ale ty máš i další informace, nebo... Vrátíme se zpátky ke knižce pana Moravce. Mimochodem já s mnoha věcma, který on píše, jako nesouhlasím hlavně s jeho závěrem, ale to je jedno. On žil ve své době, ale tyhle ty obecné principy jsou platné za jeho doby, byly platné za Franci Josefa, byly platné za Augusta, Octaviana, za Cezara a jsou platné i dneska. A vemte si jenom lehkou analýzu. Voják Afghánské republiky bere zhruba $200 měsíčně a stačí mu to k tomu, že je vojákem Afghánské republiky. To znamená, že má takovou životní úroveň, že je vážený, že ty lidi si ho uznávají, takže má víc jak průměrný plat. Když to převedeme na podmínky České republiky, tak tyhle ty vojáci dneska mají zhruba 30 tisíc. Oni teda mají některý výrazně víc, ale... Průměru. Opřeme se o tuto částku. Ano. Tyto tlumočníci měli pětkrát víc. Pětkrát tři je 15. To je 150 tisíc. Umíte si představit, že by někdo, kdo chodí jenom tlumočit, dostával výplatu 150 tisíc korun měsíčně? Protože to je ten samý poměr, který byl tam ve srovnání s tím, co jsou tady. To znamená, v rámci jejich tlumočení to podstatné nebylo překlad do paštunštiny, do tádžikištiny, kyrgyzštiny, protože to byli schopní lidi dělat za výrazně menší peníze, ale tyto
překladatelé, kromě toho, že překládali slova, tak překládali i fakta. Informace. Informace. Proto byli tak vysoce finančně ohodnoceni. Pokud seženete tu knížku pana Moravce, tak zjistíte, že většina těch informátorů skončila u zdi nebo s provazem na krku. Když je chytli. Protože je chytli. A chytli ano. Je proto, protože ty peníze prostě byly vidět. Byly vidět. Oni je neudrželi. Změnil se jejich sociální statut a stali se podezřelými. Prozradili v podstatě sami sebe. Svoji hamižnost. A tyhle ty lidi jsou v podstatě v té samé pozici. Oni spolupracovali s okupační mocí, která tam byla 20 let, s vojákama, který tam chodili po cestách, zahánili místní obyvatele na stranu, protože tam jedou zrovna oni, čistili si koridory, že jo, nejdřív šli s minohledačkama, nikdo tam nesměl na cestu jít, pak projel konvoj a pak si tam dělejte, co chcete. No ale takhle se chová přece okupační armáda, že zažene... A tak to ty Afgánci brali. A vnímali. Přesně tak. To znamená, oni spolupracovali s cizí, s okupační mocí. Ano. V podstatě se to dá srovnat z hlediska toho řadového Afgánce, že je v té samé pozici, jako byli práskači za protektorátu, kteří udávali konfidenti. Konfident. Já už jsem o tom hovořil na příkladu té mladé holky v těch Třešti a ještě jednou děkuji posluchači, který mi to upřesnil, protože já jsem to v těch materiálech nevěděl, ale s těmito práskači, konfidenty, zrádci národa, prostě okupantů, svého národa. I když pracovali pro nás, bohužel je to tak. Je to tak. A krásně o tom právě tam píše pan Moravec, jo, že oni neřešili morální stránku věci, prostě byl to obchod, byl to krutej obchod a my jsme byli rádi, že máme informace a vy máte peníze a vaše svědomí je vaše svědomí. Tak a teď se ti zeptám na jednu věc. Pamatuješ, jak tam zabili toho našeho vojáka, ten jeden Afghánistánec a jak ty naši potom vypátrali, psali o tom i mainstreamová média, toho viníka, a chytli ho a že ho, ten zemřel při výslechu, že ho utloukli. Já se ti zeptám, bylo by možno sehnat jméno toho člověka bez informací z druhé strany? No samozřejmě, že ne. A bohužel tam ta situace vypadá tak, že tam teče krev v těle těch zemích, prostě tam se hlavy uřezávají, tam ta kultura nedošla, protože tam není křesťanství. Tam se neříká lidem, že mají žít v lásce, že mají jeden druhému pomáhat. Ten islám je postavený na něčem jiným. Na násilí. Na násilí. Ano, a takže ti slavní tlumočníci, kteří sem teďka šli, tak to jsou v podstatě práskači. Ano. Který zrazovali svůj vlastní národ. A my se máme takovou starat. A my se máme o ně starat. Teď jsem se dočetl včera, co na to říkáš, že pan primátor Hřib Satan jim nabídne Praze městské byty. My tady máme tisíce lidí bez bytu, tisíce mladých lidí, kteří by se chtěli, českých lidí, chtěli oženit, založit rodiny, nemůžou, protože nemají byt. A oni to dají práskačům. A nejhorší, že dají, protože ty, když chceš do toho bytu, tak platíš nájem jak mourovatej. Z čeho by to platili? Z čeho by to platili? A z čeho budou žít? To je další věc. Pamatuješ to 5-6 let, jak s velkou slávou se sem vzala ze Sýrie křesťanská rodina? Ano, pamatuju. A pak ta řekla, že nebude bydlet ve stáji? Ne, v Kravíně. V Kravíně. A odjeli radši zpátky? Ano. Ano, oni chtěli do Německa, tam je nevzali, takže odjeli radši zpátky, protože říkali, že oni mají pro dobytek lepší podmínky, než oni jim nabídli bydlení. Že jo? A přitom to byly podmínky, které naši lidi nemají. A pokud se k něčemu takovému dostanou naši lidé, tak se zadluží na 30, na 40 let. Ano. Takže v podstatě na celý život. Ano. To je prostě, to je šílený.
Vím to z vlastní rodiny. Moje vnučka si chtěla bydlet sama, má malý dítě, mojho pravnuka, a tak jim nezbylo nic jiného, buď platit vysoký nájem, anebo za stejně vysoký peníze si vzít hypotéku, takže si ji vzala ve svých 28 letech a bude to platit do 62 let. No. A to se modlí, aby nepřišli o práci. Tak. A když už jsme u toho Afganistánu, když ho takhle propíráme, tak si trošku ořeju polívčičku ze svého řemesla, protože velice zajímavým způsobem, přestože John Rambo ovládal před 20 lety kinematografii celého světa. Taky jsem se na něj podíval. A jak perfektním způsobem prostě těm Afgáncům on to, tak, tak jsem slyšel takový ten, že jako Afgánci čekali, kdy ten Rambo teda konečně přijede, a on nepřijel, takže se na ně vybod. Takže Rambo asi takový velký chlapík nebyl. Ale Ivane, máme 20 hodin. 2 minuty, prosím. Tak jo. Jo? A protože ten film se promítal i tam, tak po jeho vzoru někteří, když se snažili utíct a nedostali se do letadla, tak se snažili do letadla dostat tím, že se chytali podvozku, protože to viděli ve filmu. Dámy a pánové, kdo jste viděl letadlo zblízka vlastníma očima, tak do těch gondol podvozkových se člověk nevejde. Prostě ty to tam umačkalo, rozmačkalo, polámalo ruce. V okamžiku, kdy se začaly zavírat gondoly, tak ty lidi museli jednoznačně vypadnout. A nebo byli to zdrcený. No, zlámalo jim to údy. Americká strana prohlásila, že po přistání ve Spojených státech těch amerických letadel našli u několika letadel lidské pozůstatky na podvozcích. No, protože tak se držel do poslední chvíle, tam ho to rozmačkalo. A kromě toho, jak byla krásně za naše peníze vyzbrojená, vycvičená, teda i za naše peníze, abych byl přesný, vycvičená afgánská armáda, která pak ve velké většině přešla na stranu Talibanu, kromě pár lidí z letectva, kteří odletěli do Kyrgyzstánu, takže Kyrgyzstán a Tadžikistán jsou dneska státy, které mají nejmodernější letectvo, protože jsou vyzbrojeny americkýma vrtulníkama a letadlama, tak v podobném gardu je cvičena a financována armáda současného kyjevského režimu. Když si vememe, že Američani tvrdili, že Afgánci se budou bránit minimálně 3 až 4 měsíce a byli zmáknutí v podstatě za týden, ať to nepřeháníme, tak vzhledem k tomu, že Ukrajina není hornatým terénem a tanky dneska dokáží tu rychlost 60 km za hodinu udělat, takže nemůžeme počítat jako ve válce 30 km denně, ale podstatně více, tak to vidím, že v okamžiku, kdy někoho napadne, že zahájí silnou ofenzívu vojenskou proti Doněcku a Lugansku, tak s vysokou pravděpodobností na základě těchto kritérií do týdne budou Doněcká a Luganská vojska stát v Kyjevě. A je otázka, jestli Halič do 10 dnů. Na Podkarpatskou Rus už podle těch rozborů nebudou muset, protože tam na Podkarpatí díky společné minulosti v Československé republice ti lidé vědí, co s těma letema lidma mají dělat. Tak, ještě si budeme o tom povídat. Přistávce. To byl slib nebo vyhruška? Jak to vemeš? Tak jsme, vážení přátelé, zase zpátky tady pro vás a já jenom upozorním, že můžete psát SMSky s dotazy na Ivana Kratochvíla nebo připomínky nebo názory na telefonu 731 720 756. Ale ještě než dám prostor vám, kteří zatím tady je jenom jedna SMSka, tak bych se rád zeptal, Ivane, tebe na jednu věc teďka v tom případě Afganistánu. Já se domnívám, a rád bych viděl tvůj názor, že nám teďka tady v Evropě bude hrozit masivní vlna
emigrace nebo imigrace z Afghánistánu, ať už se budou dostávat přes Turecko nebo přes Sýrii, to je jedno, s tím, že nemůžeme vyloučit, že tam mezi nimi budou infiltrovaní ty mujahedínové nebo talibánci, aby tady šířili ten Korán. Vycházím z toho, že ten vůdce toho talibánu nějaký tam prohlásil, když obsadili celý Afghánistán, kromě jedné malé provincie, tak, no, provincie, no, jak oni tomu, okresu nebo... Ne, jak oni tomu říkají, to je jedno. No. Tak, že dnes vládne šaria v Afghánistánu a zítra bude v celém světě. No samozřejmě, tohle je v souladu učení islámu, to je v souladu s džihádem. Islám v podstatě je džihád. No. V rámci džihádu je povoleno všechno. Lhát, vraždit, znásilňovat, prostě všechno. Všechny věci, i ty, které mezi normálními lidmi nejsou povoleny, v džihádu jsou povoleny. Džihád je nade vše. Takže ne, že mohou. Oni stoprocentně jsou, protože už to, co je sem dotlačeno, jako ty chudáci, tlumočníci, tak to jsou muslimové. A to jsou muslimové, kteří jsou zvyklí žít na vysoké noze. Teď oni žili s příjmem pětkrát tak vysokým, jak průměrný obyvatel. Nemluvíme o těch normálních lidech. Já jsem dostal informaci, ty jsi nakonec slyšel, ty jsi dostal tu informaci, slyšeli jsme to oba, že těch pár tlumočníků a jejich žen, takže přijeli v látkách, oblečení do látek, o kterých si naši obyvatelé, naši lidi, Češi, mohou nechat jenom snít, protože na to nemají. Ano, na to má pár vyvolených těch takzvaných celebrit, jo, co se nechávají šít ty šaty u toho muslimského... Matragi. Blanka Matragi je to je holka. No. Která to je navrhářka známa. No. A pak je tady ještě ten teplej muslim, který je tady to je něco podobného. Jo, takže, to jméno neznám. Jo. Znám ho, ale nevím, že nevím. Taky nevybavuju. Takže v podstatě to je, oni jsou zvyklí na tuhletu životní úroveň. No, a oni budou chtít, aby my jsme jim tuhletu životní úroveň zabezpečili. No. A oni jsou muslimové a jsme zase u toho. Šátky ve školách, šátky venku, jo? Přestože spolupracovali vlastně s evropskými státy nebo se Spojenými státy americkými, dobře, ale to je evropská kultura, tak stejně oni budou ten islám, oni budou prosazovat. Přesně, a pokud to nebudou prosazovat tyhle ty přímí spolupracovníci, tak jejich děti stoprocentně, protože ty se budou chtít zviditelnit. A pro ně to bude cesta, jak ukázat světu, že oni něco umí, ale to, teď se koukni do západní Evropy. Tam bordel nedělá první generace uprchlíků. Konkrétně v Německu to dělá druhá, třetí generace. Tak. Jo, to je přesně ono, protože ty už nejsou vděční. Ty nemají... Ne, to jsou rodilí Němci, znají prostředí, perfektně znají řeč, ale mají islám. Mají to Korán. Islámský myšlení, ano, prostě. Ivane, tu ideologii v hlavě. Co říkáš, prosím tebe, na to, že Američani, když odešli, teď se podíváme jenom, kde to bylo, když odešli, tak někde nechali svý kompletní zařízení, nechali to no někde nějakým tý jejich základně, a teď to tady nemůžu najít rychle, včetně kompletního seznamu všech jejich, teda amerických spolupracovníků. To znamená seznam agentů nebo práskačů. Ale a oni to tam nechali. Ale oni to tam nechali úmyslně. Proč? Ti, kteří jsou využitelní ještě pro Američany, tak ty oni si odvezli domů. To jsou ty tlumočníci, který máme i tady. A který jsou v Německu, který jsou ve Spojených státech, který jsou v Kosově na americký základně. To jsou ti, kteří jsou ještě použitelní. Ano. A ti, kteří byli řadoví a nepoužitelní, tak vědí, znají obličeje, vědí, kdo kdy se tam objevil,
z lidí, kteří do budoucna budou třeba ve světové politice něco znamenat, nebo tak, tak tyhle ty lidi, těch je třeba se zbavit. Mm. Jak umlčíš tenhle ten zdroj informací? No nejlépe tím, že ty lidi prostě umřou. Mm. Protože ty už nic nevykecají. No jo, ale oni demokraticky je přece nemůžou zabít, když už je nemůžou využít. Tak tam to, se to dělali Němci s lidma z koncentračních táborů, že jo? Když skončili s výstavbou tajných úložišť, tajných fabrik, no tak je postříleli. Ty si to mohli dovolit. Američani si to nemůžou dovolit s ohledem na vlastní obyvatelstvo a na to, co hlásají. No tak není nic jednoduššího, než předat seznam těch lidí nepříteli. Nebo ho tam zapomenout, jako. Nebo ho tam zapomenout. No a oni tu špinavou práci udělají za tebe. Navíc Afghánistán má 34 těch provincií a 33 ovládlo a jednu malinkou provincii, je to někde ve vysoko v horách, taková malá provincie, těžko přístupná, tam se stáhla část té armády, vládní armády, včetně viceprezidenta, který prohlásil, že se nikdy Talibánům nevzdá, oni tam mají i zbraně a ty Talibánci je nemůžou dobít zatím, no protože tam je špatný přístup. Myslíš si, že by toto mohlo tomu Talibánu nějakým způsobem uškodit, protože ono ta, jak jsem viděl, tu provincii, ona je malinká. Oni tu provincii samozřejmě izolují. Nikdo dovnitř. Ona je uprostřed taky. No, nikdo dovnitř, nikdo ven, prostě tam se to neprodyšně zavře a pokusej se je nechat vyhladovět. Pokud oni nebudou mít politické i další kontakty ven, pokud nebudou mít čím se prodat světovému společenství, nějakým způsobem se ukázat, tak prostě po nich ani pes neštěkne a oni tam postupně vyhladovějí a pak je vyřežou. Jo, je to otázka času. Nicméně ano, je to pro Talibán vřet, problém, který musí řešit, takže teď budu hnusnej. Z hlediska té globální politiky je to takovej ten osten, takovej ten špendlík v zadku Talibánu, takže Talibán nemůže se plně věnovat své expanzi směrem na sever, to znamená do Tádžikistánu a Kyrgyzstánu, to znamená de facto do Ruské federace, protože jsme se o tom, myslím, bavili minule, že tam je to národnostně provázaný, takže oni jsou schopní v podstatě po těch rodových nitkách se dostat až do centrálního Ruska a Rusové s tím nic neudělají. Proto oni to musí zastavit na afgánských hranicích. Ty afgánské hranice musí být v podstatě neprůstupné. Proto taky Rusové posilují obranu v Tádžikistánu, a v Kyrgyzstánu, protože to jsou spolupracující státy. Jinak tady nám poslala paní naše posluchačka Olga Králová z Dobronína informaci, že ten není muslim, je to Osman Lafita a je to Kubánec. Osman Lafita je Kubánec? No, prej je, já taky nevím. Zdravím, vážené pány, Olga Králová, Dobronín. Nevím, no. Jestli je Kubánec. Je teda extravagantní, já jsem ho viděl někde na nějakých časopisech. Je šílený, ale... A je teplej. Je teplej. Ale ty jeho modely jsou takhle šíleně drahý a to je to, co jsem chtěl říct. Prostě to jsou lidi, kteří jsou zvyklí žít na velmi vysoké noze. Tak a teďka tady mám ještě jednu SMS-ku a divím se, že se vážným přátel neozýváte. Zdravím vás oba. Není k čemu. Vzpomínáte na nedávnou aféru znásilnění zdravotní sestry v pražské nemocnici synáčkem také tlumočníka naší armády? Nebude to tu znova hrozit, píše posluchač Fanda. Bude. Fando, bude. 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 To je jednoznačný. Co se týká bezpečnosti, bydlení v tomto státě, to, že jsou tyhle tendence a že nám hrozí obrovské nebezpečí právě z těchto připrchlíků, tak kvůli tomu jsme vznikli my, jako českoslovenští vojáci v záloze za mír. Kvůli tomu vznikla národní domobrana, kvůli tomu vznikla zemská domobrana, kvůli tomu vznikla spousta dalších spolků, které se věnují
braně bezpečnostní problematice, aby si lidi osvojili, jakým způsobem se legálně, pánové, ano, co nás nahráváte, legálně bránit, tak jak to umožňuje právní řád České republiky. Protože v tomto směru stát neplní své povinnosti tak, jak má. Ivane, tady máme telefon, vezmeme si sluchátka. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Budský. Zdravím. Chci velice pozdravit Ivana Kratochvíla. Leoš, ahoj. Čau a Ivane, a doufám, že se v sobotu při člověk uvidíme. To já doufám taky, ale je to otázka. No, já budu muset jít teda autobusem, protože mě tady selhalo jako doprava, jo, protože ten dotyčný, který měl tohleto se mnou jet, tak měl auto nehodu, kterou sice nezavinil on, ale tak má rozbitý auto, jasný. Takže tam budu nějak kolem té půl dvanácté. No tak my tam jo. Určitě budeme až po 12. Já tam nepojedu hned ráno, určitě po 12. No já budu muset brzy odjet, abych stihnul večerku. Tak ono to má končit okolo 5-6 hodiny, jak říkal Petr Hampr. No, už jsem taky stál před Prahou 3 hodiny v nadálnici v zácpě, takže... Ano. Tak jo, tak budu rád, že vás v sobotu všechny uvidím a doufám, že přijdou i posluchači Svobodného rádia, protože jste to řekl velice dobře, pane Kapal, že nemusíme tam poslouchat tam ty, co, který nemusíme, ale jdeme tam hlavně kvůli sobě. Tak přesně jo, tak, abychom se tam... Abychom se potkali. Abychom se tam viděli, ano. Ano, přesně tak. Tak jo, hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia a vám dvou. Díky. Tak jo, díky, naschle. Tak to, a já se vrátím k tomu, co jsem říkal, a já teďka nevím, co jsem to říkal. Chtěl jsem mít jednu otázku na tebe a teď díky tomu telefonátu jsem ji zapomněl. Připrchlíky jsme jsme řešili a já teďka nevím, co jsem to měl na mysli. Jo, už vím. Ivane, ty uprchlíci, kteří sem přijdou, tak oni se můžou tvářit, že normálně je, že když někdo emigruje, třeba když jsme v 68. roce naši lidi emigrovali, tak vždycky přijali právní normy a chovali se podle právních norem toho, ten, kterého státu, který je přijal. Tyhleti, ať už jsou z Afriky, nebo z Arábie, nebo tady z Ázie, tyhleti muslimové, ty zkrátka sem přijdou, chtějí všechny výhody, ale nepřijmou naše normy. Tak nemyslíš si, že ta česká humanita, že tu evropskou civilizaci zabije? Tohle není česká humanita. Evropská humanita. Tahle ta... Křesťanská. Tohle ani není křesťanská humanita. Křesťanská humanita je o tom, že pomáhám bližnímu svému k tomu, aby přežil. Ale ne, že ho rozmazluju a ne, že mu vytvářím takové podmínky, které ani sám nemám. Jo? Křesťanská humanita je o podané ruce někomu, kdo je v nouzi. V nouzi je ten, komu kručí v žaludku, v nouzi je ten, když je minus 20, který nemá čepici, rukavice a kabát. Jo? Máme telefon, ano. Jo. Takže ho vezmeme teď, potom se k tomu vrátíme. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, panové, tady je Bohna Zaska. Zdravím vás, oba dva jste úplně skvělí. Pán Karhol je úplně skvělý, jako vždycky. A chtěl jsem ho zeptat, že on vždycky má ten pozitivní vztah, jako my většinou doma je zdraví lidi k ženám, že ať vysvětlí, že islám pro tady mám přísedící, že ten islám je proto vlastně proti ženám, protože tam je i koza je víc než žena, aby to mohl vysvětlit. A jinak perfektní pořád, ať se drží, hlavně zdraví a těším se na příště. Dobrou noc. Dobrou noc. Zajímavý dotaz. Bohužel ho musím zklamat, protože koza je ženského pohlaví, tím pádem nemůže být víc jak žena. Protože žena je člověk ženského pohlaví a koza je zvíře ženského pohlaví. No ale u těch kdyby jsme se bavili o kozlovi, tak už máme teologický problém, jo? Ale oni takhle, oni opravdu islám ponižuje ženy, ale co je zajímavé,
Já jsem se dočet, že v Kábulu a v těch městech neprotestují muslimští muži, kteří nejsou talibánci, ale ženy, protože vědí, že jde teďka jim o život. Jim nejde o život, jim jde o styl života. Teď budu možná trošku mluvit jakoby pro islám, ale islám jednoznačně a tvrdě prosazuje dominanci muže jako takového s tím, že žena je jeho pomocnice, služka, družka, prostě všechno. Souložnice? Souložnice a tak dále. Pak podle toho šíti, suniti tam jsou nějaký to. Nicméně, ta žena, co se týká rodiny, má obrovská práva a privilegia. Na druhou stranu, ona je jednoznačně daná jednomu muži, který o ní rozhoduje, který je jejím pánem. Takže to, co tam protestuje, to jsou sufražetky islámský, jo, který by chtěli být bez mužů, vládnout mužům a... Feministky. Feministky, jo. Kdo jste byl někdy třeba, já nevím, v Tunisu, nebo prostě u moře v některé z těch muslimských zemí, a kromě toho, že jste se procházeli po pobřeží mezi Evropanama, jste se i koukali, jak žijí ty muslimové. Mě třeba zarazilo v Tunisu, jsem viděl ženskou, která dvě čtyřproudové vozovky a kruhový objezd, kde se to motalo. Víš, jaký je bordel na normálním kruháči tady na Vítězním náměstí? Dejvicích. Dejvicích. To je prostě, to je šílený. A teďkonc, teď v tomhle tom, v této špičce jde ženská s kočárkem, křížem. Nikdo jí nepřejel. Všichni se před ní zastavili, nechali jí projít, jako kdyby byla svatá, anebo jako kdyby byla poskvrněná morem. Tak jsem se ptal toho řidiče, jako co to je, proč prostě, a policaj tam byl, proč policaj nezasáhne. A říkal, on nemůže, on je muž a to není jeho žena. On musí sebrat ženskou policajtku, která ji zastaví, která ji identifikuje, tuhle ženu s tím kočárkem otáhnou na stanici, tam si pro ní přijde manžel, nebo bratr, nebo otec a ten dostane pokutu. A pak ji zamasíská. To je jeho problém. Jinak, ale na druhou stranu, Ivane, prosím tě, četl jsem, že už teď dělají talibánci seznamy všech dívek od 12 let, sbírají je, a dávají je za ženy násilně, je provdávají za významné členy Talibánu, kteří tam 20 let proti tomu americké okupaci bojovali. No, z toho mají ty ženský strach, že oni tam vemou z rodiny 12-letou holku a prodají nějakému 60-letému mujahedinovi a to ti holky nechtějí. Na druhou stranu zase ještě mají strach všechny ženský v Afganistánu, aspoň se to tak čet v našem mainstreamu, které tam říkali, dokonce tam psala nějaká, se s ní bavili nějaký reportéři evropští nebo američtí, nevím, myslím, že ze CNN, a ta říkala, že musí utíct někam na venkov, protože je rozvedená a že se bojí, že všechny rozvedené ženy, které se zpronevěřily právu šaria tím, že se rozvedly, ano, takže by byly ukamenovány. Ano. To je podle muslimského práva. No a z toho oni mají tak strach, že jo, Já to ženský chápu. Je to možné, že to, co tam protestovalo, byly ty rozvedené ženský, protože ty jsou v daném okamžiku v pasti, ano, protože se začaly chovat jako Evropanky v prostředí, které není evropské. Ale každý jsme strůjcem svého osudu. Každopádně, já jsem viděl fotky Afganistánu v 60. letech, kdy tam mimo jiné Československo tehdejší stavělo třeba rafinerii, protože jo, oni i tam mají naleziště ropy, sice malé, ale mají. Ano. Stavili jsme tam továrnu textilní Československo tehdejší a stavili jsme tam nějaký přečerpávací stanice, zavlažovací systém. Tehdy ty fotky ukazovaly, že to byl sekulární stát. Ano.
Já jsem tam viděl na těch fotkách starých, že tam šla ženská normálně v sukně ke kolenům, který se jiný sukně ještě nenosili, a vedle ní šla ženská, která měla burku. Podobně jako v Sýrii, podobně jako v Iránu zapáhlavýho. Nikomu to nevadilo. Zeptám se tě, proč ten islám se v poslední době díky tomu arabskému jaru tak zradikalizoval a tak ze středověk jel? No, protože se vrátil do středověku. Protože tenhle ten středověký islám je jednoduchý, má velmi krutá, ale jednoduchá a funkční pravidla a je podporovaný. Je financovaný. Teď ty mudžahedíni, kteří hrdině s Johnem Rambem, ale ve skutečnosti v podstatě v té době začínali, byli financováni Spojenými státy americkými. No samozřejmě, včetně Bin Ládina. Takže veškeré tohleto hnutí narostlo díky tomu, že do nich Spojené státy narvali spoustu peněz, protože to pro ně bylo výhodné. Byla to zbraň, kterou mohli použít proti Rusku, teda tehdy Sovětskému svazu, ale furt je to Ruský imperium. Ano. Jo? Teď si vemte, že to je podbřišek. Z Afganistánu nahoru pár kilometrů a jste na Sibiři. Mm-hmm. A tam je rovina. Tam jsou bažiny, tam jsou lesy, ale taky jsou tam naleziště všeho možného. Vezmeme telefon. Ano? Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Kratochvíla. Dobrý večer, přátelé. A já se chci zeptat na to, co říkal Trump, že oni vzali tak rychle čáru, že tam nechali i pro nějaký technologický zbraně, který teď má k dispozici Čína a i Rusko. A obvinuje z toho Bidena, jo. Takže ona, ta Amerika, si myslím, že nejenom měnou, ale i takhle jakoby jde hodně do kytek a myslím si, že to všichni, kteří právě spolupracují, což znamená i Evropská unie s americkou vládou, tak toho budou do budoucna hodně litovat. A k těm Afgáncům a islámu, tak i přece Karel IV. Říkal, že islám je neslučitelný s evropskýma hodnotama. On měl na mysli Osmanskou říši, ale protože o Afganistánu nevěděl, že jo? No jasně, no, ale islám. Ale je islám jako takový, ano. Islám, ano. A já mám strach právě z těch islámistů jenom z toho důvodu, že někde jsem teď četl, že Evropané žijí s hodinkami na ruce, ale my žijeme, nebo že pro ně hraje čas. Jo, oni neřeší to, oni to mají prostě posunutý, že časově to ovládnou tady všechno. Jo, časem. Ano, oni neřeší hodiny. Takže děkuju za hezký povídání, nebudu zdržovat, mějte se moc hezky a držím palce, ať vyjdou všechny ty soudy tak, jak mají, protože pravda vyjde najevo. Mějte se moc měla hezky, by vyjde najevo, ano. Děkuju. Mějte se, naschle. Tak, Ivane? No, on to řekl už Kadáfi tenkrát, že my dobydeme Evropu ne zbraněmi, ale dělohami našich žen. A tato připrchlická krize není nic jiného, než v podstatě vytvoření základu pro to, aby oni vlastně svými potomky zaplavili Evropu. Natalita evropských žen, teďka to budou celou Evropu, nejenom Evropskou unii, ale celou Evropu, v průměru podle statistického Eurostatu, tak je 1,73. No, to je šílený. To znamená, to je ubytek. Vymíráme. Lidí, ano. Natalita muslimských žen je 7,1. No, tak to si takže budem, to je přesně to, otázka to, jedné, Kadáfi, ano. Ano, otázka jedné dvou generací, a budou tady vládnout. Nehledě na to, další telefon vemu. Dobrý večer, teď si můžeme povídat, povídejte. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím také pana podplukovníka. Děkuji, dobrý večer. A u telefonu je Vojín záloze Pepek z Podolí. Já jsem na kanálu Tvoje tuba je i moje tuba našel pořad dopoledné reprízu, kde byla ANS a tak jsem to poslouchal, protože mě tam zaujaly reakce posluchačů a ty reakce posluchačů, poč tam bylo takovýto konfliktní téma jako vy a
ti ostatní místopředsedové vyloučení, tak ti posluchači tam volali docela dost rozhořčeně a docela rozumnými argumenty. Vlastně napadali paní Vítovou a výsledek byl ten, že ona na všechno říkala, je to lež jako věž, a neustále je označovala za příznivce Volného bloku. Ale nicméně hlavní věc, kterou argumentovala paní Vítová, byla ta otázka, že jste se chystali, nebo možná budete kandidovat za KSČM. A to by mě teda zajímalo, to zůstalo takový nějaký nedořečený, jestli byste to mohl, pokud to není nic tajného, rozvést jako odpověď. Já vám děkuji za hezký pořad obou pánům, děkuji. A speciálně panu podplukovníkovi přeju pevné nervy, životní sílu do všech těch bojů, které ho čekají, a držíme palce. Děkuji a dobrou noc. Díky. Pane Pepo, on už o tom sice Ivan hovořil, o té kandidatuře, ale pro vás to ještě zopakuje. Poslouchejte to v rádiu. Děkuji pěkně a dobrou noc. Dobrou noc. Tak nejdřív odpovíme Pepovi, pak se vrátíme k těm muslimům. Ano. Na podzim minulého roku začaly jednání s různými politickými subjekty, jak vytvořit různé koalice pro to, aby ten úspěch byl pokud možno co největší vlasteneckých sil v parlamentu, protože tak, jak tam řádějí Piráti, to je prostě neslychaný. Teď nebudeme se bavit o legitimitě, nelegitimitě voleb, prostě no, to, aby vůbec někdo se někde objevil. A kromě jiného se jednalo i s KSČ. První jednání s panem Filipem zahájila paní doktorka Vítová s panem doktorem Hajzem. Po prvním takovém tím oťukávání, kdy si s panem místopředsedou sněmovny a předsedou KSČ Filipem ujasnili, že teda jako má cenu pokračovat v těchto hovorech, tak na předsednictvu ANS se dohodlo, že se tomu bude věnovat, tomuto problému, Karel Hais. A ty jsi tam u toho byl? No, to bylo na jednom tom, to se probíralo. No ne, že to máš jako očitý svědek. Ano. Takže další jednání už vedly tyhle ty dva, s tím, že se předpokládalo, že se bude jednat o nějakých 5-6 lidí, mezi nimi se měl být i já, nicméně v té době už se schylovalo k různým věcem. Pak Vítová najednou otočila, protože mezi tím se jednalo i s Národní demokracií, tam si padly nějak s Bartošem, s AB Bartošem, ne s Ivanem Bartošem, do oka, takže ta se věnovala víc Bartošovi, on se věnoval víc Filipovi. Jako Hajs? Hajs, což bylo přirozený, bylo to takhle rozdělený, s tím, že teda Prinke s Hajsem půjdou na kandidátku KSČ. Já jsem tam byl furt s otazníkem, jestli teda jo nebo ne a to, protože tam se nějak nemohli dohodnout, říkám, je to stejně jedno, já do parlamentu, já tam být nemusím, jako to není práce, která by mě vyhovovala, protože já bych tam brzy někoho poslal nechutným způsobem do teplých krajin a byl by z toho zbytečný konflikt, naprosto to, protože když člověk poslouchá, co se děje v tom parlamentu, no já v okamžiku, kdy tak jdu zkrátka nejsi na kandidáce. Já nejsem. A nebyl jsi nikdy na kandidáce? Nebyl. Tak, to je hlavní. To je hlavní. Nebyl jsi nikdy na kandidáci. Ani nechtěl, to ani jsem nechtěl chtěl říct, tak, jo, že prostě necítím se jako správný typ do parlamentu. A je tady důležitý, že to jednání, ona jako jeden z důvodů totiž tam uváděla. Tady to jednání sama zahájila, když tam přímo tak byla. A no, jeden z důvodů, že jste jednali s KSČM a no, na kandidáce KSČM. Ty tam nejsi, takže lhala, ano, a zahájila to sama. Tak. Teďka o tom islámu si chtěl říkat ještě něco? No a co jsme to tam říkali o tom islámu? To nevadí, já ti dám téma, jo? Jo. Já tady mám SMSku, jenom to hned tady najdu. Zdravím vás, pánové, oba. Vzpomínáte na nedávnou aferu znásilnění zdravotní sestry? To už jsi říkal. To už jsem říkal? To už jsi říkal. Aha,
Tak řeknu, tak, a jo, no jo, takže tady další. Pavel Hamous od Kladna píše. Dobrý večer, pánové. Myslím si, že jsme šestou nejbezpečnější zemí světa a děláme vše proto, aby jsme nebyli. Co vy na to? Nevím, jestli jsme šestou nejbezpečnější. Nebyl bych si tak úplně jistý, ale hádat se nebudu, neznám tyhle čísla. Tohle je vyjádření BIS. Jo. Ale nicméně to, že děláme všechno, aby jsme nebyli, to podepíšu. A děláme to už delší dobu a to je to, proč v podstatě od toho 14. roku se zviditelňujeme a já místo, abych se připravoval na důchod, tak tady běhám říčnej a nechávám se zavírat na Ruzyň. Jo? Protože to je v podstatě, to není Overtonovo okno, to je přímo... To je vlastizrada, to, co se tady provádí, protože každá společnost má do určité míry procentního zastoupení schopnost asimilovat různé prvky, které jsou s ní normálním způsobem nekompatibilní. Jo? To znamená, že když máme tady 10 milionů obyvatel a přicestujou sem 2-3 rodiny za rok, které mají úplně jinou kulturu. Jsou to lidojedi, kteří nosí na přirození kus bambusu a v životě neviděli auto, tak my jsme schopni je během jejich života zařadit do naší normální společnosti, asimilovat a jejich děti už normálně tady fungují. Krásným příkladem jsou třeba Vietnamci, kteří jsou tady už druhou, třetí generaci. A kdyby člověk neviděl ty žlutý oči, tak no v telefonu ho nepozná, že je to Vietnamec. On mluví naprosto stejně s přízvukem, já nevím, plzeňským, brněnským, tam, kde žije, prostě to nepoznáš. Což třeba v Americe není. V Americe nemáš telefon a on ti řekne, že tohle to je Běloch, to je Žid, tohle to je Černoch a tohle to je, já nevím, ten... Hispánec, jo. Podle telefonu, to znamená, každý mluví jinak, má jiný přízvuk, jinou gesci, jiný slova používá. Tady ne, tyhle ty lidi jsou naprosto přizpůsobení, jsou součástí společnosti. Pruser je u cikánů. Cikáni, kteří tady byli dostatečně dlouhou dobu, 600 let, ty, které jsme měli na našem území, tak většinou se asimilovat podařilo. Cikáni, kteří sem byli dovezeni, řekněme, nebo domigrovali sem, protože se tady cítili, že by se tady mohli mít líp. A mají, což bylo především z Rumunska, ze Slovenska. Moldávie. A tam tady z těchto, tak ty, to jsou ty, kteří tady dělají bordel, to jsou ty, kteří nám vytvářejí Chánov, to jsou ty, kteří Slovákům likvidovali Luník 9 v Košicích, jo, prostě... Ale oni se k tomu připojou i ti, kteří tady žili už jako v několik generací. Ale to se zase strhne. No. Jo, to se strhne, protože to jsou ty jejich kulturní zvyky a návyky. Někdy si jeden, tehdy to byl ještě cikán, vzdělaný cikán, mi vysvětloval, že pokud chceme asimilovat cikány jako do své společnosti, tak v podstatě nejrychlejší způsob by bylo, kdyby jsme jim sebrali děti a všechny je dali do děcáku. Protože v tom děcáku by museli mluvit česky, museli by si čistit ráno a večer zuby, museli by se mýt a museli by chodit do školy. Přestože jsou ohnivější, geneticky prostě trošku to, tak touhletou výchovou, řekněme 70-80%, by bylo naprosto schopno se plně zařadit do společnosti. Když bychom vytvořili k tomu podmínky. Tenkrát ten člověk byl cikán, dneska je Rom a nebaví se se mnou. Jo? Dneska je to šlechta. Přesně tak, nepostižitelná šlechta. A díky tomu, že jsou finančně podporovaní, tak samozřejmě mají i víc dětí, protože oni nic jiného neumí. A je to jako velmi dobrý výdělečný podnik, rození dětí. Přesně tak. Jo, takže oni jsou v podstatě k tomu motivováni, nechci říct přímo tlačení. Takže to byl v podstatě projekt s cikánama, tady proběh, já nevím, jednu generaci nebo necelou generaci, kde se testovalo, jakým způsobem se může naše většinová bílá společnost
zlikvidovat. Jak snížit její inteligenční kvocient, jak snížit náš potenciál, co se týká vědy, umění, jo, prostě aby, protože jsme byli státem, který byl na 10. celosvětovém místě. Ano, ano. Dneska jsme Bůh ví kde. A tahle, tyhle ty muslimští připrchlíci, to je v podstatě další proud, který jede tím samým schématem. Je podporovaný, motivovaný k tomu, aby měl hodně dětí, přináší kulturu, která je nekompatibilní a jsou v takových počtech, že ta společnost už to nebude schopna asimilovat. To znamená, začne docházet ke konfliktům. A oni jsou ohnivější, pručí a mají ten pocit, že jsou nedotknutelní. Je tam jeden zásadní rozdíl, Ivane. Cikáni jsou křesťani. No. Cikáni jsou křesťani. Mnozí z nich jsou i věřící. To jim nebrání dělat... Ano, řekl to hezky. To jim nebrání dělat teda zlodějinu a takový, protože to taky nepovažují za špatné. Ale muslimové jsou naprosto odlišná kultura a ty se nemění. O to je to nebezpečnější. Ale tady nám Soňa poslala velmi dobrou připomínku, které bychom se ještě měli věnovat, protože už nám týká čas. Paní Vladimíra Vítová zřejmě trpí bájnou lhavostí. Vzpomeňme její obhajobu Mohameda a Ajši. Dle ní čekal, až jí bude 18 let, než jí pojal za ženu. Lze dohledat v archivu v pořadu s touto ženštinou. Ano, vážení přátelé, tady jsem kdysi měl paní Vítovou a ona tvrdila, že to není pravda, že by Mohamed si vzal za manželku v 6 letech Ajšu a v 9 letech s ní začal obcovat jako s manželkou, ale že to jí, že počekal až do 18 let. A když jsem mi na to říkal, ale v Koránu, protože jsem si to našel, to je úplně jinak, to je tak, jak říkáme my, to jsou jenom lži vybájené ty. Ona obhajovala, Ivane, Mohameda. Neobhajitelné. Neobhajitelné. Přitom sami muslimové to tvrdí. Ale oni to i praktikují, Rice, když se koukneš na fotky, islámská svatba, tak většinou jsou to muži kolem 30 let a ty holčičky kolikrát nemají ani prsa. No, dítě je 11-12 let. No. Ano, přesně. Dneska máme 13 letý, který mají trojky, ale... Ale já vím, ale jsou taky spousta 12 letých dětí, holek, z romské komunity přichází. Nedávno jsem to četl, že je tam hrozné, teďka si přibývá procento 12 letých matek v romské komunitě. Ale paní Vítové, ona opravdu se snažila obhájit neobhajitelné. A já jsem si říkal, proč to dělá? Ivane, není to proto, že ona měla za manžela Iráčana. On byl prý komunista. Já se domnívám, že ideologie neměla nic společného náboženství. S náboženstvím, i když komunistická ideologie náboženství zavrhovala. Nebyl on teda taky ten Al-Maliký muslim? Ona ho až tak nezavrhovala. Vem si, že i katolíci... Filozoficky, jo. Ne fakticky. Ne fakticky, filozoficky. No jednoznačně to by tam nemohli žít. Karel Marx přece napsal, že veškeré náboženství je opium lidstva. Ano. Tak poslední dotaz, protože už je 9 hodin a Ivan musí... Má večerku. Večerku má v 10, tak abychom to stihli. Takže, dobrý večer. Tak to se omlouvám, tak to, já jsem si to neuvědomil, kolik hodin, dobrý večer. Tak já bych chtěl jenom tím pádem pozdravit pana Kratochvíla, jinak já jsem se jenom chtěl vyjádřit k té Ajši. Ono to je taky z více zdrojů, já znám jednoho skvělého z Iránu imáma, opravdu vzdělaného, který má Buchary načtené a ten říkal zase, že ta Ajša, že ona měla 18, nebo prostě byla plnoletá, nevím jestli 18, ale byla plnoletá na té vyšší dobu, ale nebyla pana. Takže oni to jako prostě řekli, že to bylo takový cover-up, aby to nebylo, že prostě, že si vzal poskvrněnou ženu, jo? Takže těch teorií je hodně. Ale to už nechci teda zdržovat tím pádem pana Ctinemsta a zdravím vás. Díky moc. Naschledanou. Jo, naschledanou. Tak, Ivane, jenom v poslední větu. V původním Koránu, jak to píše jeden z největších znalců, byl Warner, tak tam to je napsané a ten se nemění, ten Korán. Výklady Koránu jsou různé a samozřejmě nebudou říkat
evropští imámové, že to tak bylo, museli to zevropštit. Já no protože, věřím tomu, co tam psali. No samozřejmě, protože oni Korán. Jsou v džihádu a džihád umožňuje všechno, každou lež, každý ano, podvod. Ano, ano. Je to naprosto legální, je to naprosto v pořádku. Kafirům můžou lhát. Kafirům může říct, co chce, takže kafirům může říct i to, že Mohamed byl černý. Ano, ano. Tak Ivane, máme 9 hodin, ty musíš utíkat na večerku. Jo. Takže já ti děkuju, že jsi přijel, já že děkuju. Jsme si tady povídali. Bylo to výživné, protože jsme zase osvětlili nějaké věci. No a takže já se budu těšit, že se uvidíme v Příčovech. Určitě. Doufám, že se mi tam podaří dorazit. Chci, za každou cenu chci se tam objevit. Nechci tam se předvádět, ale rád bych si podal ruku s lidmi, kteří mě rádi uvidí a které rád uvidím já. A kteří za to stojí. A kteří za to stojí. A když dovolíš, rád bych uzavřel to tradičním proslovem, který možná už jsem vlezlej, ale pánové, opravdu ta naše děvčata stojí za to, abychom je obdivovali jako bohyně, protože krásná, milovaná a milující žena je fantastický, nádherný, skvostný, zlatý doplněk každého muže. A když to nebudeme dělat, tak si vypěstujeme vedle sebe zlé, marnivé megery, které nás usouží. A já si myslím, že láska je to, proč tady na té zemi jsme. I když furt bojujeme s nějakým zlem a věnujeme se tím letím. Takže prosím, polipte své ženy, i své děti ženského pohlaví. Nediskriminuješ chlapce? Diskriminuju, ale ty si to nezaslouží, ty si to musí odmakat. A věnujme svým ženám to nejcennější, co máme, své srdce. Tak děkuji. Krásně řečeno. A já, abych tě trošičku, to tak já použiju citát. Úplně nakonec. George Bernard Shaw. Je lepší být dobře oběšen, než špatně ženat. Takže věřím, že naši přátelé jsou dobře ženatí, aby se nemuseli věšet. Dobrou noc, je to všechno. Ivane, díky a přeju ti všechno dobré.